odvážný Martin. Hej, hejtmane, četl jsem tu vaši vyhlášku a mám o tu službu zájem. Chce osvobodit smutnou princeznu. Máš jistě dost odvahy, ale ti před tebou ji měli také. Jenže brzy zjistí... Jsi v moci, která je silnější než tvá vůle. Kdokoliv se mi postaví do cesty, zahyne. Že jí má v moci zlý čaroděj. Něco mi říká, že ty bys mohl být ten pravý. Vánoční české kino. Deváté srdce. V sobotu ve 20:20 na Joy Family.